přijďte se podívat, protože my tam budeme hrát, tancovat a zpívat a to nám jde skvěle. Co bych se zeptal skupiny Lucie jako investigativní žurnalista? Jak přežili ty drogy během své slávy? No. Určitě, jak se jim daří. Mám teďka spoustu práce. Já bych řekl pravdu, tak to počasí mi nedělá moc dobře. No. Rychle. Ale Michale, půjčme stovku. Jestli budou spolu dál koncertovat. 2 roky nebudeme hrát veřejně. Teď se budeme zase věnovat svým kapelám a svým projektům. Malinký koncertíky pro charitu. Někomu bude vycházet DVDčko, bude vycházet nějaká kniha zřejmě na jaře. Kde bude spousta fotek. A teď si dáme pár let pauzu. Co? To dělaj, co je, když kvůli tobě chlapi dělají takovýhle píčoviny? Proč se normálně nerozpadli jako Beatles? A snu se k obratníkům stáčí. Ruce snu černý se snaží zakrýt oči. Světlo tvý prozradí, proč já vím. S novým dnem, že se zas... Bomba, například jako stát takhle s kapelou Lucie na jednom jevišti a zpívat s nima, to je opravdu, já bych to přál jako musím každému zpěvákovi, to je opravdu nářez. A to bylo vlastně to gro toho, co jsme chtěli udělat a vůbec, že jsme se po těch 10 letech sešli, tak jsme byli rádi, že jsme zase stejný paka jako předtím a kamarádi, myslím. Jo, ne, to nebudu říkat, to ne, to je blbý. To není pro ty 12 letý, tak to ne.